Vítám vás u dalšího videa ze Star Wars The Old Republic, konkrétně ze série Knights of the Fallen Empire. No a minule jsme dokončili první kapitolu, tudíž dneska se vrhneme na další. Jenom chci zmínit, že vlastně první kapitolu už jsem hrál dvakrát předtímhle, tudíž jsem věděl, o co jde, ale teď už nemám totálně ánuk, co se to děje. Tudíž jdeme na věc. Na začátek bych chtěl teda ještě říct, že mám novou myš a cvaká jako prase, tudíž doufám, že to nebude vadit. Pokusím se s tím do budoucna něco udělat, nějak to udělat tak, aby mikrofon nesnímal, ale zatím se mi to úspěšně nepodařilo, tak doufám, že tady ta kapitola bude taky dostatečně taková cinematic, že vlastně to bude jak tam minulá, takže se moc nenaklikám. Wow. Jinak jsme tady uprostřed jakýsi vesmírní bitvy, řekl bych, že to je tam někde v podstatě ve chvíli, kdy nám zničili tu loď. Mám tady takhle zamlžení okolo sebe. Vypadá to dost cool. No a máme si promluvit s Valkorianem. Nevím, jak je to možný, když jsme v minulý epizodě tak nějak prohnali lightsaberem. Cože to tu máme? Valkorion's Guidance. Aha, damage a healing v kombatu máme zvýšený, protože jeho síla skrz nás proudí. Jo, a oni nás zavařili do karbonitu a teďka máme... nebylo to úplně dokonalý a my umíráme pomalu. OK. Tak, týpek vždycky miloval hvězdy, OK. No jasný, protože my jsme ho nezabili, že jo. Zabili jsme jeho tělo, ale on nikdy nejde zabít, pokaždý tak nějak žije. Možná hvězda ho dokáže zabít. The next time we fight, I'll drop you into one of them. See if that finishes you off. You would not be the first to try. But you could be the first to succeed, to call you Sith. Is to ignore your true self. You would have earned my respect. I followed you here so we might speak undisturbed. Nebyli bychom první, kdo ho zkusili hodit do hvězdy. Ale možná bychom mohli být první, kdo uspěje. Zajímavý. A říkat si Sith je vlastně urážka v podstatě. A získali jsme Valkorionův respekt. A sledoval nás sem, aby jsme mohli nerušeně mluvit. The true emperor follows no one. You are not him. You focus too much on the past. All things evolve. Your servants, they cling to you like parasites on a predator. Tak, teď tady říkal vlastně, že se všechno mění, protože Kýlaj řekla, že vlastně pravej císař nikoho nenásleduje. To je pravda, proč by za náma lezl. A on říkal, že věci se měnějí. Pak tady mluvil o našich kompanionech, je tam popsal pěkně, a že jsou vlastně na nás přilepení jako paraziti. A že jsme vlastně trpěli jejich existenci roky. Dokonce i těch, který si vlastně zasloužili smrt. No, jinak pokud jste si všimli, tak poručík Pierce nemá vlastně kalhoty ani boty. Je to z toho důvodu, že to byly vlastně části armoru, který já jsem měl hozený
na T-Vet, vlastně jak jsem měl ten Emperor Slayer outfit, jak jsem měl i na tom Black Pantherovi a tohle. No, tak nějak jsem mu je zapomněl vrátit. Já jsem to věděl už před tímhle videem, pokud jste si všimli, tak on byl chvilku ukázaný i v minulém videu. Tam na té lodi se tak jako mihnul, tam to nebylo úplně vidět. No a jelikož já si ho nemůžu samonnout, jelikož prostě je pryč, tak já mu ty kalhoty nemůžu dát. Což je takový pěkně naprtlo. Bohužel. Možná, že by to šlo, teoreticky bych restartoval celou tu... Bych to celý restartoval, vlastně začal od začátku tohleto DLCčko. Což jde. Je docela cool, že zrovna tadyhle ty nový DLCčka, teda aspoň tohle a to další, myslím, jdou hrát tím způsobem, že ty kapitoly jdou opakovat. Což je úplně luxusní v případě, že se mi zase video nějaký trošičku podělá. Každopádně, Izrádci mají svoje využití, některý bychom mohli nahradit, a nebo snažit se dovolat svoje spojence. Já bych některý nahradil, popravdě nahradil bych Kvina a možná Brunmarka. Not all of us belong together. I'm not sure why they stay. You admit the truth. Each day they drift further out of reach, without a center to hold, without us, the galaxy and all within it spiral into chaos. What's happening to me? The carbon freezing was imperfect. Your body is poisoned. Dying, old foes have come to take your life. Tak. Říkal, že teda přiznáváme pravdu a že čím dál více od nás vzdalujou galaxie v chaosu bez nás, protože Kyla je v karbonitu a týpek je vlastně mrtvej, takže se tady povídáme. Otázkou je, jestli je to Kyla jen sen, iluze, anebo opravdu tady ten týpek nějaký vlezl do mysli během toho, co je v karbonitu. Tak. Staří nepřátelé přišli vzít tvůj život. Selžou, nejasně. I beat them before. I'll do it again. If you want to live, you must fight. Už je jednou porazila, tak to udělá znova. A jestliže chceme, jestliže chce žít, bude muset bojovat. Tak pojďte, Skytrooperi. Parchanti jedni. Valkorion mě healuje? What the hell? Můžu si samonout? Já si nemůžu samonout, aha. Jinak normálně vlastně mimo tadyhle ty sekvence, když bych z tohohle vylez a šel na nějakou planetu, tak si samonout můžu, ale zbylí ne. Byli jsou všichni pryč. Na dobro. Kecám, na dobro, ne. To je trošičku spoiler. I když jaký vlastně, některý možná jsou na dobro, já úplně nevím, ale vím, že určitě některý z nich dostaneme zpátky. Nebo budeme moc dostat. To se mi líbí, že tady je vlastně teďka možnost získat některý různý kompaniony, pak si vybrat, který si nechat, který ne. Tak. Já jsem čekal, že tady budou na nás nějaký starý nepřátelé, a ne, že tady bude halda Skytrooperů. To mě docela štve, protože já jsem čekal, že tady budou, co já vím, že tady Darth Baras se objeví, jo? Něco takovýhle, jo. Nějaký příběhový týpci, to by bylo fajn. A ne banda tady pošahaných čašků robotických. Ale líbí se mi, jak to tady má takový ten filtr. Jo, kde vlastně... Je to takový jakože... No zní to jak ve vesmíru. No již ve vesmíru vlastně nezní nic, to je pravda, ale zní to třeba jako po výbuchu granátu, jak má takový ty efekty ve filmech. Takový to polonahluchlý, ozvěna taková nějaká. Absorbnul, když to ani nemá být možný. Tak, rozšvíhali jsme nějaký plechovky.
tohle nějaký special? Ne, jenom tady prudí. Třeba se rozstřejí sami odrazama od mýho lightsaberu. A tyhle mi přijdou, že vydrží čím dál víc. Jestli to má být schválně, jakože prostě ta postava umírá. Nebo možná, že tohle byl boss. Jo, tyhle ty chcípají jak nic. Škoda, že se všichni jmenují Skytrooper. Bylo by to takový jednodušejší rozeznat, kdyby byli rozdílní. GNK Medical Droid. OK. Můžu ti prodat nějaký bordel a trošku se opravit. Defeat Vision from your past. No jasný, Noman Carr, Jaisin Master a Darth Baras. Na tohle jsem čekal. Tak nakonec mě nesklamali, nice. Noman Carr je pěkná sračka. A Baras též. Tak pojď, dostaneš škrceníčko. A prokuchnutíčko. My se máme dostat ke svým kompanionům. Nevím proč, když tohle celý je stejně jakoby iluze, protože jsme sakra v karbonitu, tak jako, ej. Asi tohle není karbonit, vzhledem k tomu, že tady je stopnutá bitva, ale líbí se mi to, že tady je prostě stopnutý i oheň. Všechno. Tady je prostě stopnutý čas. Tady týpek se nás snaží teďka vést nějakým způsobem. Vůbec nevím proč. Říká, že starý cesty, starý způsoby mě držely zpátky. Sotva jsme se dotkli našeho pravýho potenciálu. A je čas být vlastně uvolněný, vypuštěný. Ha ha ha, never doubt my power, ne asi. Do not presume to know me. My power is beyond your imagination. Naše selhané impérium. Vždycky si byla víc než tady ty zabijácký šaškové, který tomu velej. Jejich zabíjení mi dala radost. Mohla jsem udělat impérium. Skvělý, ne asi. Let's make the empire great again. Trump would be proud. This empire failed because of you. Someone like me could lead it to victory. Do not waste time following the path of Mar and Malgus. There is no redemption here. The Dark Council, Imperial Intelligence, Mandalorians, all fail. Temný koncil. Imperiální inteligence. Tím je myšleno prostě agenti, že jo? Mandaloriani. Všichni se lžou. Jenom ty vítězíš. Victory won't be mine until the last Jedi falls at my feet. To jsem přesně jakoby úplně říct nechtěl. Tudíž jedeme trošičku od znova. Protože tady prostě je. Můj osud je nenaplněn, jo. Což prostě, hej, můj osud není zabíjet Jedi. Nebo teď jsme teda uvězněný, a nebo ne, dokud ty seš stále naživu. Ne asi. Tohle je to právní. Měl jsem dát tohle, uvidíme. Hmm.
Takže říká, že není náš nepřítel. A tohle impérium nestojí za to, aby jsme ho zachraňovali. Republika nestojí za to, aby jsme ji zničili. Je tady důležitější smysl. Důležitější poslání. Nejsme spojenci, ne asi. Já ho budu posílat do prdele toho typka, já ho nemám rád. Celou dobu proti němu fajtím a teď má být náš spojenec. Nepoklekl jsem, tak v tom nehodlám pokračovat. They want someone to blame for their defeat. They choose you. Takže jsme mu řekli, že nepotřebujeme spojence a rozhodně ne jeho. Každopádně oni chtějí někoho, na koho mají svalit vinu. Za jejich porážku. A vybrali si nás. Let them come. It's their funeral. Theirs or yours. Only you can decide that. Choose quickly. Empire, Republic. Both fall before the Eternal Throne. You cannot stop what is to come. Save yourself. Yes, je to jejich hrob. Nebo tvůj. Kdokoliv se rozhodne zabít tady naši postavu, prostě rypne. Jednoduchý pravidlo. Takže jsme teďka na Dromundu, tak nějak maličko zdevastovaným. Já jsem Revive Citizens? Too little too late. Jak to kurňa funguje? Imperiální občany tady můžeme revivenout, jo? O, jiskřičky tady lítají, respektive už ani nelítají. Rozhodně je to ale zajímavá sekvence. Taková jakoby halucinogenní, něco jako vlastně bylo na vosu. A to bývá i v jiných hrách, tohle to dost často, takovýhle jako zdrogovaný sekvence. Tady to vyloženě není zdrogovaná, ale jsme prostě úplně mimo. Páč jsme v karbonitu a teďka tady se děje něco, co prostě... Nevím, jak se děje. Ale je dost možný, že nás drží naživu právě Valkorion. Tady ta myšlenka mi tak nějak vrtá chviličku hlavou. Jo, že vlastně teoreticky on mu vděčíme za život, protože on nás tu healuje. A přitom to může být tak, že vlastně ta postava leží v karbonitu a normálně by rypla, protože ten proces byl špatný a nepovedlo se jim to. Nicméně on jakoby tou svojí sílou nás drží naživu. To bych tak nějak řekl, že by mohl být, že by to mohla být klidně i pravda. Sice je to jenom taková teorie moje, ale tohle nejde přeskočit, mi chci říct, jo? To jako proč? Completed bonus, no, ne, že by to k něčemu bylo. Máme se dostat k taxipernu. Já si myslím, že tohle je popravdě... nevím, jak moc se to liší za jednotlivý klásy. Samozřejmě nějaký dialogy budou určitě jiný, protože tady mi vlastně říkal Sid. A kdybych hrál za trupra, tak by to byla asi blbost. Ale celkově si myslím, že za každou, jakoby za... Že je to nejlepší hrát prostě za Jedie nebo za City. A popravdě si myslím, že Sid je úplně nejlepší, Sid Warrior, že na to mám nejlepší klásu momentálně. Protože přece jenom... Už jako schodit dolů? Nice. To mě strašně baví tohleto. Poměrně rád je takhle hodím ze srázu.
Protože... Co jsem to chtěl říct? Teď jsem se kompletně ztratil. Nevadí, asi to nebylo důležitý. No jasný, protože vlastně už jsem vzpomněl, že v podstatě on je císař, že jo. A my jsme byli císařů v hněv, takže... Dává to smysl. Sith Lord, máme si vzít taxi, ok. Třeba se mi načte za chvilku odhození, takže tady s ním nebudu muset piplat. Nebo on možná rychleji se rypne, když se budu snažit. Ale nerypnul, tak pojď. Ty vole, on se musí zarazit o to... Co to? Tak on se prvně rozseká o taxík a pak odlítli dozadu. Sice ne dostatečně daleko. No to je. Tak pojď. Aha, dromundka se vzduchu, jo? Zajímavý. Defeat Darth Maar. Proč bych tě měl defeatovat? Ty jsi mrtvej už nějakou dobu, ne? Dark Council Member. Disrupt. Máš smůlu žádlý Deathfield nebo co to tady kastil. Ti nepomůže. No klikání je tu docela dost. Snad to není až moc otravný. No, jelikož to boss, tak on nepůjde odhodit, tudíž... Já s ním nic moc nenadlám. Jako můžu to zkusit, ale... Jo, jasně, nic mu to neudlá, jenom mu to dá damage. Takže ptá se, jestli nás to potěšilo ho zabít. Že cítil, že jsme jakoby podvedení, když se ho zbavil. Tak a můžeme říct buď to, že zasloužil si žít, nebo že má pravdu, anebo ty si to všechno užíváš, co? Jenom nám chce otevřít oči, jo. Jo, shit, here we go again. Zase tady na začátku? No to není na začátku, já jsem někde... Počkejte, já jsem tam, kde jsem byl? Co to? A mně se rozbila mapa, koukám, protože já jsem úplně někde jinde a na mapě mi to ukazuje, že jsem tam, kde bylo ta citadela, což rozhodně není pravda. Každopádně já mám najít podělanýho Valkoriona. Funguje mount? Nefunguje mount, ale rakety by měly, že jo? No do prdele, monolit. Doufám, že se bude počítat na quest, teda na achievement, když asi ne, protože není na Zajostu. Nebo my jsme na Zajostu. Když se kouknete vpravo nad mapu. Nám chci ukázat asi, proč jsme prohráli. Hele, já můžu. Lol. Já si z něj můžu sebrat suroviny, přestože tohle je sen. A potom je budu mít. To je takový to, jak v těch hrách, kde vy dostanete vlastně něco. Dostanete nějaký item, třeba meč, ve snu a pak ho můžete používat normálně. Nebo ve vzpomínce ho třeba dostanete. Vy Sekiro. Což je prostě takový... dost divný. A hele, našli jsme ho z tradu. Trade Valkorion. Čau frajere. Proč tady stojíš? Changed for me, you,
the galaxy. You killed every living being. They died, opening my eyes to the truth. I have passed beyond death's reach. Zajost. Planeta, kde se všechno změnilo. Pro mě, pro tebe, pro celou galaxii. Planeta, kde zabil všechny. No. Umřeli, aby mu otevřeli oči pravdě. A dostal se mimo dosah smrti. OK. Tak, je to lež. Máš moji pozornost. A nebo že nám má ukázat svoji pravdu taky. No. Já mu řeknu tohle, protože mě zajímá, co on má co říct. To, jestli tomu budem věřit nebo ne, to je druhá věc. Takže naše tělo vlastně není, kdo jsme. Hlas, ruce, děti. Už dál nepotřebuje tadyhle ty věci. Je konečně opravdu volný. Ty zabijácky lunatiku. A co chceš? Why would you do that? You are a part of me I wish to keep. Říká, že vlastně nás naštívil, protože nás chce udržet naživu za každou cenu. Protože jsme část jeho, kterou on si chce ponechat. Nepotřebuji tvoji pomoc. Dej mi svoji znovu. Rozděl se o svoji sílu se mnou. Říká, že nás nemůže nás zachránit, když nebo pokud nechceme žít. Nebo musíme chtít žít, aby nás mohl zachránit. I don't need your help. Do not beg for rescue. Through passion I gain strength. Show me. Si ti nepotřebuji záchranu. Skrz vášeň dostávají sílu. Ne asi. Sithský kód. Ačkoliv Kilaj není tak úplně Sith. Tohle bude tuší boss fight. On nás stejně healuje týpej, takže jako... Terrible Blast? Nevím, co by to se mnou udělalo popravdě, ale nechci to ani zjišťovat. Každopádně ona stejně healuje, tak jako o co jde. Já bych tohle typka jako rozsekal rychlejc, ve chvíli, kdybych měl nějakou sílu od Valkoriona. Myslím si. A možná jo, možná, že bych tím trošičku tady akorát nestrávil tolik času, ale jinak ho rozsekáme taky, ne? Monolita praštěního. Je docela smutný, že tady zabiju víc monolitů, než tu na celém zájostu, protože oni tam jako animáci ani nejsou. Tam je prostě jenom ten jeden, ještě než vlastně ten zájost je zničený. A pak je tam ten boss. Což je prostě... Tak nějak smutný. Tady si stačí vyhýbat jeho řevu a jinak mi nic nedělá týpek. Akorát jak jsem podělaný tank, tak ta hra nevím, jestli s tím úplně počítá nebo ne. Ale tak nějak není úplně jednoduchý pro mě ho zabít, no. Bude to chvilku trvat, se tady uklikám k smrti. Thank you.
akorát mi trošku dochází rage tady. No, výborně, monolit mrtvej, nepotřebovali jsme ani jeho pomoc. Kolik by z toho padne? Jo, jasně, 3 a 3, z takovýhle obrovský obludy. No je totiž úplně jedno, jak velký to je. Jasně, že jsme jediný, kdo kdykoliv se přiblížil aspoň, nebo kdo je na stejný úrovni vůle přežít. Ano. Žiju, abych viděl konec této války. Nejsme nic podobného, nesaj na mě. Tak. No, Kila teda řekla, že to není o přežití, je to o tom, že musí vyhrát válku. A on říkal, že válka dávno skončila. A tady přišel zástupce Impéria i zástupce Republiky a poklekli před Arkanem. Protože my jsme v tom karbonitu byli mnohem díl, než se zdá. Říkal, že ho Zakul překvapil, že vlastně je to... Jsou tam lidi, kteří vědí, že síla je víc, než jenom světlá nebo temná. Ale jeho děti akorát zneužívají svoji sílu. Ano. Překvapuje mě, že máš rodinu, následují tvůj příklad. A kde je jejich matka? Já bych řekl, že tohle. Jsou stejný jako on. Zneužívají svoji sílu. Was different here, abandoning my past and experienced pleasures and deluded myself before. But who knows, Onzakul? Who knows? Even you may find it. Takže když za sebou zanechal svoji minulost, tak tady se změnil, když byl mimo. Vlastně mohl si užívat věci, který předtím odmítal. Našel tady lásku na Zakůru dokonce. Kdo ví, třeba ji tady najde i Kýlar. Netušíš, co je láska? Ne, asi. Že miluje akorát moc. On říká, že se zajímá o věci víc, než se zdá. Musíme teďka tak nějak zlikvidovat jeho syna a dceru. Vejlin jeho dcera mimochodem, ségra Arkana a Texana, což je ten, co umřel v traileru už. A, no, než všechno zrujnujou. OK, Zakul musí padlout s nima. Tohle je důvod, proč jsi tady, zabijuje. Zabijuje určitě. A důvod, proč je tady, to je taky. Ale Zakul padne s nima. Thank you.
Your daughter sees me. Valen was always my favorite. What is it? Interesting. Tak. Zakul není náš nepřítel, oni dva jsou. Jinak Vaylin nás vidí. Akorát to nechci říct Arkanovi. A vždycky byla jeho oblíbenkyně. OK. Takže ne, je to jenom iluze. Tím bych si nebyl tak jistý, popravdě. Je možný, že on vytáhl... Jakoby, co já vím. Vzhledem k tomu, že Jediové a Sithi, když umřou, tak můžou být ty sithský duchové. Je možný, že on z Kilaj na chvíli udlal ducha, vytáhl z jejího těla z karbonitu a je tady teďka s ním. Vaylin, potřebuji tvoji pomoc. Já řeknu tohle. Že si nechává tajemství před Arkanem. Pravda je, že vlastně ona nevěří Vaylin nikomu. Pak nás prokuchla, Kilaj tak nějak umírá a Valkorion řekl, že to není pravda, že jsou znovu zrození. Okidoki. A pak jsme slyšeli Lanu, jak říkala, probuď se, musíme jít. OK, já nevím, jak dlouho popravdě natáčím, ale myslím si, že je to dost dlouho na to, abych ukončil epizodu. Tudíž já vám teda moc děkuju za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr. Nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa.